Mexiko a Veľká Británie nemají monopol na páliva. Jídla v New Yorku je restaurace, která má zřejmě nejpálivější curry na světě. Myslíte, že mě na to připravil můj trénink v Anglii? To zjistíme. Britain Curry House. Nesnesitelně pálivé curry, víc bolesti a potu než chuti. Skvěle. Manažer restaurace Svastik už Jareda očekává. Ahoj, těší mě. Nápodobně, vítejte. Děkuji. Prý tu máte trochu pálivější curry. Ano, máme nejpálivější curry na světě. A tady je mistr pálivosti, kuchař a Brit. To jsou ty ingredience? Ano, to je ono. Do curry fál se dává asi 10 různých ďábelských přísad, ale jedna z nich je ještě ďábelštější a pálivější než všechny ostatní dohromady. Tohle je pasta z karolínského rozparovače. To je ta nejpálivější chili paprička. Ano. Má 2,2 milionu scovilových jednotek. Vážně, plynová maska, chcete mě vyděsit? Ano. Fakty potřebujete? A teď opatrně, příteli. Kdysi dávno Aztékové používali prášek z chili, aby odradili nepřítele. Dnes se chili přidává do dráždivých plynů. Kuchař Amrit přidává do pánve spoustu ďábelských ingrediencí, takže se Jared zapotí dřív, než jídlo ochutná. No jo, žlutá paprička, ještě trochu karolínského rozparovače. Nádhera. Vařením se síla chili papriček nijak nesnižuje. Kapsaicin je extrémně odolný vůči teplu a začíná se rozkládat až při 220 stupních Celsia, kdy postupně ztrácí svou pálivost. Ten zápach klame. Když tam dal ty papričky, cítil jsem, že pálí, ale když jsou uvařené, není to tak hrozné. Nemusel bych mít plynovou masku? Zatím má Jared silácké řeči, ale brzy bude teplit jako nikdy předtím. Ale teď je tu naše foto.